Čo lidi, dneska zahrajeme Fortnite Reloady. Zapínáme si ho. Tady nějaký Ratex. Co je? Travis Scott. Ty lový, bro. Jo, kámo, jestli nikdo neví, tak tyhle Nike, se vidíte, takový zelený, tak oni mají napsáno ze zádu jakože bigger. Dobrý, běžte se ven. Tak, dáme třeba tento emote. Jakože, nejsem moc zahraný. Je, už hrál hodně. Aspoň kdybyste chtěli další pokračování, tak aspoň 15 lajků. A kdo by chtěl zahrát se mnou Fortnite, no tak na dalším videu nebo short máte můj nick. Rád bych se s někým zahrál. Baby. On skáče za mnou, borci. Já jsem říkal, nejsem moc zahranej. Borci, a kdo by si chtěl třeba zahrát s mým bráchou a s bratrance, tak mi napiše do komentáře. A abych vám tam napsal, když tak kdyby chtěli. Může s bráchou. Kam aspoň 15 lajků bych byl rád. Klidně. Aspoň těch blbých 15. Ale kdo nechce, tak nemusíte. Já to dělám jenom. Je to dobrovolný. Co? Je to dobrovolný. Je to dobrovolný, no, tak. Ty voga. Jak jsem říkal, kdo by chtěl se mnou chtěl zahrát. Jo, s bratrancem. Můj bráchu. Tak. Napište do komentáře. Tak pište do komentáře, jak se máte a tak. Co? Zabije? Jsem zahranej. 70 crack. A ten má stěna, bro. No tak to bych nechtěl, co? Moje stěna. Jo. Tak. Mám 2 kily, to je zatím dobré. Čau lidi, tady brácha jeho. Stan. Kdo by chtěl zadarmo iPhone, dostane ode mě, od Dominika Brachy. A můžeme někdy třeba, nevím, udělat nějaký challenge. Takový. Třeba byste chtěli free iPhone, ozvěte se. Tady, a pojď, a ten je můj. Tak no, kdyby se strefil, kámo. Já nejsem zahranej. A on si Třeba jede. tě zabije takový bot, kámo, tak si bot. Si myslím. Alivkos. Nebo nevím, jak se to čte. Elif. No, on má jenom 2 kily. A ty 3. To na to, že nejsem zahranej. Keď bambi.
jsem nebyl asi nějaký. A jestli chcete, bych vydala trochu často, no tak je taky něz. Tak si tam mám metra, mamutku, sám toto. Budeme se tak. Dobra lasagne. Ty vole, jsem spadl. No tak teďka ještě úplně, bro. To je. Kde bych šel? Sanga dolů. Tady bylo, tady taky. Kde? Kde? Kamo! Zdrhem! To prdele, to. Ty vole, tady jsou žele borci, ne! Ty vole, kámo, jsem se vždy začátku, že je to mytický. Kámo, ne, nechcipej, bro. 4, 3, 2, 1, pojď, dělej. Ježíš, bro. Dal jsem to. Pane bora, co to někdo chcípal? Jdu do prdele. Jo. Tam, kde má... Ne, co? Já jsem něco řekl. Jo. Ahoj. Sorry, se omlouvám. Prosím, to dáš? To dáš, kamo? Ne, co? Vypneš to taky, jo? Jenom abys to věděl. Takový NPCčko. Nejdu s ním. NPCčka. Tak teďka bych mohl být trochu rozehnaný, ale jen trochu. A hlavně, že musím pojedit ty dva. Nesnáším Simple Edit. Někdo vyhrál se Simple Editama. Tam nějaká močka. Doufám, že tady někdo není jeden z vás, že používá Simple Edit. Nemám hrát tady má Simple Edit. Ale je to na vás. Já vám to nerozkazuju. Jako jednou jsem to jenom v box fightech jsem to zkusil. To je tak hrozný, hej. Ale spadneme, já bych šel do Dusty. Tak čau. Komu Boris.
A třeba byste mohl udělat, že komu nehrál, ale tak. Neumím snít. A kdo by třeba, mohli bychom udělat takový challenge, kdo by se naučil třeba 1v1 a vyhrál by, tak můžeme dát třeba o gifty 1v1. Co? Kámo. Dám poslední hru a půjdu ještě se koupat. Pak bychom mohli dát další hru. Že zase chcípus. Jo, chcípusem. Ne, na začátku. To byl tam marný ten Fortnite. Já vím. Je to ten Boreček, mě zabыл předtím. To je ten můj teammate, jak to byl. Nedělej. Víš, jak se konko... Víš, jak se končilo videa, tak šus. Kamu neřádřej mi telefon. Já mám mazaj. Ahoj. Jde se zase zapomněl sluchátka. Proto Dominik mi sede do záběru. Tak to vypí a klid. Ne. Ještě půl slova dáme tady. Jo. Budeš řvát. Tak já přijdu a vypínám to, jo? To řekni Dominikovi. Takže kdo by chtěl se mnou 1v1 o gift, klidně. No. To se jmenuje Spoky vitamin. A pojď, to je moje česká. Jsem přijde, tak je to velký risk. Co když chci a řeknu, že je to velký risk, když na mě někdo přijde a najednou mě to někdo zabije? Nebo to podkopává? Tak ne, ale... Sami se to viděli, že jsem někdo letěl, a... Ty role? No jasně, byl tady, protože... Tady, tamhle je. A někdo je noko. Kamo golfiška. A to je nějaký štěstí minulou hru, mi to taky droplo. Biga? Půjčím. Ej tak. A jsem to dělal. Jsme dělali nížko. Tady teďka možná se mezi. Co to děláš? Mám taky hráče prostě, on chcípne, ne. Proč? To mi dělá schválně. Komu to je borec? On to přežil. To musím oslavit. Kam to oslavíme? No my oslavíme. A vy nevíte jak co. Ale já vím. Přesně takhle. No to je mega borečka, on to přežil. A ne, co byste se nechali? Pokud byste se na to nechali tohle, Assault Life, nebo pistolku, tak pokud pistolku, tak napište jedničku. A kdyby Ranger Assault Life,
Napište dvojku. Kam jsme šli? Co kdybychom zkusili? Tady tady. A tady pampka. No já jsem řekla, naposled, nehuč. Jo, si ho moderno jako. Boxík. On má zase 1 HP. Ale on to borce zabije. On jsem tak utek. Zas. Tam mám 2 kily. To je hodně špatný. Si lidi něco říkat, ale možná by to chtěl pump. Hej, ten takový boťor, že to líbil. Tak to nedám sám. To je GG hra. Ale proč to líbil takové NPC? Boxík. Bro. Kdybych chtěl Domča jít k nám, tak může. Jo. Easy. Tady vyšel jsem. Něco mytického, ale vidíte to. Sami to vidíte. On jde fiška. To je Simparet. To poznám. Natočíme 19 minut. Dlouho. Co? Není to úplně dlouho, ale je to dlouho. A ten tam úplně vletěl, kamo. No tak já jsem na vejsi. Oni se pro ten box. O, kamo. Jako mě viděl.
Dobrá. Ty bandáže. Kámo. To je GG hra. Je to pro kempy? Nebo já nevím. Proč má to? Tam někdo je. Ty vole. Já se bojím. A šel chcát. Kamu jako mě věděl. Tamhle jde, kámo, viděli jste ho. Aura. Šumtá vám ji ukážu. To má do baráku. To byla ona. Tady kempa. Zase, že mě zabije. No taky měla tu hrozně šipampu, kámo. S tou, kámo, jako exotika, ta se dá. Ale jinak to nehraju. Říkám, že nebyl úplně špatnější. Já nevím, jestli si mám jít pro ten box, nebo ne. Můžeme z toho. Asi tady znám to. Tady znám takovou nejsnost. Oh. Tam se úplně bojím. Můj teammate to líbil, ale to úplně se 3 kilama, ale dá se říct, jako, že ze 2. A nevím. Měl dobrý loot. Co? Měl dobrý loot. No. Jdu tebe. O, ticho. Za chvíli hraju. Jo. Mamo, on tady se fajtí. Tady obě dvě nepojí. Kamu bacha! Ale ono to funguje. Musíš debil, nelesne. Kamu do záběru. Třeba to funguje. Na klávesnici to nefunguje. Funguje klávesnice. Do toho nechat. A jdu to ještě. Kamu, lidi ignorujte toho. Kamu, ticho. Proč jako lidi to nebudu hodit? Rodiče. Řekl jsem úplně ticho. Všechno to nemáš. To je jedno, a jsem top 2. Kámo, ani to nebudeš. No, nevíš. Já vím všechno. Tak to vyčeš. Tararam, tararam.
trapné. Kam šesta? A myslím, že ten kov bude zajímat. Hej, bro. Tarara. Jdu podat ty boxfighty. To mám Andrej. To můžeme hrát oba dva, ne? Jestli si taky zahrát. Já jsem 15, kámo, bych chtěl kámo, jsem 15 like na tohle video. Jak jsem to máš, že brat? Můžete mi dát Šizana, odběr, like, bude se tady bago. To je Travis Scott. No. To bude bot. To je ta rovnajtka. Po 10. On co rebootná. Poté 2. Drhej. Mini. Do boxu a mini. Bacha. Někdo dělá Skyblack, myslím. Top 2, nebo... Může to být solíčka. A že to nahlídají záda. Budou kempit všichni. To jsou dementi. Kámo, top 2 jsem to říkal. Něco zabili jak nic. Kámo, Si poradit. jsem pojedu, určitě. Kámo, to byl Čech. Niklas CZ. No. Borec se tam jmenoval Niklas CZ. Jak to víš? CZ, tam to vidíš. To je Čech? Právě. CZ. To je minus. To napíšu na klávesce. A protože nenatáčíš normálně na tom, Na Xboxu. no, když to propojíš s YouTubem, Komu si dává minus, bro? a to říkám. No to už je trávno, lidi. On jde hrát teďka brácha. Já nevím, ještě se tebe zeptat. Čekaj, nebo můžu na to, tak to můžu natočit další video. To bylo za 5 minut, za 10, uvidím. Tak začneme. Čau, pozdravíte mámy a čau. Tak nic, no, tak teďka, čau.